Máme tady poslední panel, který nese stručný název digitální vyloučení. Právě digitální vyloučení bylo jedno z témat, na který jsme se taky ptali v našem výzkumu, kdy jsme zpovídali víc než 600 novinářů. A tento panel tady kompletní, máme tady 4 lidi, který teďka představím. Tak je tady Petr Lupač, který je sociolog, zabývá se digitální propastí a digitálním vyloučením. Řekl bych, dá se říct, asi jeden z největších odborníků na digitální propast a digitální vyloučení tady v Česku. Napsal významnou knihu na toto téma. Je tady Ondřej Profant, informatik, specialista na svobodný software a politik. Také Ondřeje tady vítám. Je tady Jan Vobořil, který se věnuje digitálnímu vyloučení v organizaci Juridicum Remedium. Zároveň přiznám těm, kterým to nedošlo ještě, že Honza je můj kolega, tedy se s Honzou budeme tykat, protože se známe. A pak je tady Alžběta Solarčik-Krausová, odbornice na umělou inteligenci z Ústavu státu a práva Akademie věd České republiky. Budeme mít stejný koncept jako u předchozích panelů, to znamená, poprosíme jednotlivé panelisty, aby přednesli tady příspěvek na tohle téma. Začne Honza, následovat bude Alžběta a pak bude Petr Lupač, který má také příspěvek, ale nemá prezentaci, a Ondřej Profant, který určitě nemá prezentaci, ale má příspěvek, to můžeme označit. Tak to bude další druhá verbální prezentace. A po všech těchto prezentacích se tady pustíme do debaty. Já jsem, když jsem zval tady naše panelisty na panel, tak jsem tak vtipně glosoval, že doufám, že bude se o čem bavit, protože pro digitální vyloučení tady asi nikdo není, takže tady asi nemůžeme čekat nějaké velké názorové rozepře. Všichni se tady budeme bavit o digitální vyloučení jako o problému, který bychom ideálně nějak chtěli vyřešit. Přesto doufám a věřím, že i tak ta debata bude podnětná. Ptát se můžete zase, ať už tady živě v budově ve Voršilské 1 nebo online, pokud následujete na YouTube. Tak a teď bych předal slovo teda Honzovi, který vám poví, co jsme zjistili o digitálním vyloučení, když jsme se na ně ptali novinářů, ale i co zjistil Honza ve své praxi. A teďka se jenom zeptám techniku, jestli podávám tento mikrofon. Ano. Děkuju. Dobrý den. Já se v té své prezentaci zaměřím jednak teda na to, co my chápeme v Jure tématem digitálního vyloučení. Určitě pan Lupač mě pak bude nějakým způsobem korigovat, jak by to mělo být třeba správně. A dále se budeme zabývat tím, co jsme zjistili v našem výzkumu. Já zde budu mluvit nejen o těch výsledcích toho novinářského výzkumu, ale uvidíte i nějaké citace třeba z těch našich pracovních skupin toho kvalitativního výzkumu, kdy jsme právě měli jednu skupinu sezení asi 4hodinové s lidmi digitálně vyloučenými, kteří se nám vyjadřovali k té své situaci a jak ten problém vnímají. Tak koho my v té naší práci považujeme za člověka, který je buď digitálně vyloučený, nebo je ohrožený tím digitálním vyloučením? Jednak jsou to lidé, pro něž nejsou technologie dostupné ze sociálních důvodů. Už zde tady během dneška byla zmiňována třeba ta situace kolem covidu, kdy pro některé děti nebylo dostupné vyučování, online výuka v té kvalitě, v jaké by asi to bylo ideální, ale samozřejmě týká se to řady dalších životních situací. Lidé, pro které nejsou dostupné kvůli zdravotnímu handicapu, měli jsme tady předchozí panel, který naopak se zaměřoval hodně na technologie, že technologie mohou pomáhat překlenovat tento zdravotní handicap, což samozřejmě je pravda, ale některé technologie, pokud nejsou správně připraveny, tak samozřejmě mohou naopak ten problém prohlubovat. Dále lidé, kteří neumí pracovat s digitálními technologiemi, to znamená, pro ně jsou sice dostupné, mohli by s nimi pracovat, ale z nějakého důvodu prostě ty technologie neovládají, nerozumí si s nimi. Já bych tady možná připomenul to, že tento vývoj se může měnit v čase, nejen tím, že se zdokonalujeme v práci s technologiemi, ale zejména třeba ve stáří s úbytkem nějakých, řekněme, duševních schopností, můžete také tu schopnost pracovat s technologiemi ztrácet.
No a nakonec zde máme lidi, kteří je odmítají. To asi není úplně typická skupina, která by byla běžně řazena tedy do té oblasti mezi lidi digitálně vyloučené. Nicméně my si myslíme, že i těmto lidem je třeba věnovat pozornost, protože samozřejmě i lidé, kteří technologie mají, umí s nimi, tak často právě ti, kteří s nimi umí dobře, tak dokážou dohlédnout jejich rizika a možná lépe než my ostatní a proto se některým technologiím vyhýbají. Tak já jsem tady připravil takové tři obrázky, jsou to výsledky z šetření Českého statistického úřadu z roku 2021, kde jsou dle mého názoru poměrně zajímavá data, pokud jde o vlastně vybavenost českých domácností internetem, počítači, případně o digitální dovednosti. Toho prvního obrázku máme vlastně osoby v Česku používající mobilní telefon. Vidíte, že poměrně velká skupina lidí stále nemá chytrý mobilní telefon, ačkoliv stále více se stává jakoby součástí nebo nutnou součástí fungování ve společnosti. Třeba některé banky už dnes čím dál více vyžadují vlastně používání jejich mobilních aplikací. Nějaké potvrzovací SMSky se postupně vytlačují. Vlastně ta možnost je třeba někde ještě zachována pro nějaké lidi v nějaké věkové skupině. Ale bez toho chytrého mobilního telefonu budete prostě postupně upadat do toho digitálního vyloučení. Vypadá to, že skutečně ten vývoj je prostě takhle nastaven. Nicméně poměrně velká skupina lidí stále chytrý mobilní telefon nemá a vidíte, že například u lidí nad 65 let jsou to více než 2/3 lidí. Dále zde máme osoby používající internet. Opět vidíte, že u té nízké věkové skupiny je to téměř 100% lidí, kteří užívají internet, ale u těch lidí nad 65 let je to méně než polovina. Takže skutečně seniori tady jsou skupina, která je mnohem specifická. No a nakonec, možná co mi přijde nejzajímavější, je vlastně jakási schopnost lidí dělat určité asi základní úkony s těmi digitálními technologiemi. To znamená kopírování nebo přenos souborů. Vidíte, že tak to jako jednoduchá věc, třeba v těch vyšších věkových skupinách opravdu se týká jako řádově nad 65 let 20%, 18% lidí, nad 75 dokonce jen 5% lidí. Stahování aplikace do telefonu, což je asi vůbec základní jako funkce, kterou nebo něco základního, jak chytré mobilní telefony fungují, tak opět vidíte, že to rozhodně ani v těch nízkých věkových skupinách není 100%. Jaké jsou typické projevy tedy toho digitálního vyloučení? Zde jsem si vždycky napsal tedy nějaký ten důsledek a pak jsem tam vybral nějaké citace z těch našich pracovních skupin od různých lidí. Takže jedním z důsledků může být zhoršená dostupnost informací. To jsme se tam třeba setkávali často s tím, že lidé mají zkušenosti, že přijdou na úřad a místo toho, aby jim na úřadě řekli tu informaci, tak jim řeknou, aby si tu informaci dohledali sami na webu, s kterým ale oni pracovat logicky neumí. Takže tohle je jako situace, která se zřejmě stává opravdu často. S postupným vlastně přesouváním těch informací na ty webové stránky přestávají třeba ti úředníci být schopni ty informace sami poskytovat, sami je dohledávat a opravdu tak to odkazují s tím, že většina lidí se s tím spokojí, skutečně tu informaci si tam najde, ale pro tu zbylou skupinu se ta situace spíše zhoršuje. Dalším příkladem je tedy zhoršená možnost řešit nějaký problém, chybějící plnohodnotné nedigitální alternativy. Zde máme problematiku různých třeba registrací, setkali jsme se to s tím u registrací na očkování. Bylo to dobře vidět vlastně, jakým způsobem třeba narostla proočkovanost té populace s tím, jak když se zavedly vlastně ta možnost očkovat bez registrací. Najednou byl o to veliký zájem
A skutečně pro řadu lidí prostě ta registrace byl nějaký problém, který museli překonat. Museli prostě zajít za svými vnuky, za svým lékařem, za někým, kdo jim prostě s tím pomohl. A tehdy bylo i jako poměrně zvláštní, třeba že ten stát mi přišlo na tom přímo stavěl v podstatě to řešení. Řekl, tak prostě jestli to neumíte, tak si někoho sežeňte, kdo vám s tím pomůže. Což se mi jeví jako dost nešťastné řešení. Dále zde máme třeba žádosti o dávky. Dnes už se setkáváme s možností řešit ty dávky online, třeba přes portál občana, což je určitě dobré řešení, pokud zároveň prostě existuje řešení nějaké nedigitální, což třeba u těch žádostí o příspěvek na děti tam byla možnost žádat třeba na checkpointu u těch 5 000 korun, ale třeba příspěvek na solidární domácnost, tam pokud se nepletu, bylo možné žádat jenom digitálně. A myslím, že to pořád platí, ale možná Ondra mě pak opraví. Tak. Pak různé QR kódy, zase bez chytrého telefonu, těžko dojdete těchto informací, které vlastně v tom QR kódu jsou a pokud třeba jídelní lístky v restauracích jsou s tímto způsobem zpracované a už nemáte dostupné běžné jídelní lístky, tak to zase může být problém. Tak, nedostupnost nebo zhoršená dostupnost služeb. Konkrétně třeba tady byl zmíněn případ jednoho účastníka té naší skupiny, který teda zrovna patřil k těm digi vyloučeným, nikoli teda z důvodu toho, že by neměl prostředky nebo že by neuměl s technologiemi, ale že se dobrovolně některých vzdal. A tady nakonec usoudil, že mu to za to nestojí, že by to stálo příliš peněz. On bydlel někde mimo Prahu a říkal, že prostě přes mobilní aplikaci Pražské integrované dopravy on zaplatí za cestu do Prahy řádově prostě o 100 Kč méně, než pokud by si kupoval lístky Českých drah na nádraží a potom tady klasické lístky na městskou hromadnou dopravu. Takže samozřejmě lidé, kteří mají tento problém, nemají aplikaci Pražské integrované dopravy, tak prostě ty služby pro ně můžou být dražší. A to je samozřejmě jeden z mnoha dalších možných případů. Dále je to stěžování sociálního kontaktu, komunikační aplikace, sociální sítě. Tady často jsme se setkávali s tím, že lidé přiznávali, že skutečně pro ně ten sociální kontakt je méně dostupný, než třeba býval dříve tím, že nemají účty na sociálních sítích, nekomunikují třeba přes WhatsApp a podobně, tak je to pro ně problém. Já myslím, že tuhle zkušenost asi sdílí i všichni uživatelé těchto aplikací, že asi představa, že by na těch aplikacích nebyly, by pro ně znamenala velmi pravděpodobně nějaké, řekněme, vyloučení z nějaké skupiny nebo prostě menší dostupnost nějakých informací o nějakých srazech a podobných věcech, takže tohle je další problém. No a nakonec to bylo spíš takový, řekněme, pocit naštvání, pocit vyloučení ze společnosti, nepříjemný pocit, že na něco nestačím, třeba právě, jak jsem mluvil o těch registracích na očkování, pocit nátlaku a omezování svobody, kdy tedy je člověku vnucováno nějaké řešení, které on nechce, ne třeba proto, že s ním neumí, ale proto, že prostě ho nechce z principu, protože prostě nechce žít tímto životem, aby na všechno potřeboval nějakou aplikaci. Takže tohle byla určitá taková, řekněme, frustrace, kterou ti lidé projevovali. Tak, tady mám dva slajdy, které už jsem měl na té tiskové konferenci, nicméně možná tady ještě k některým věcem mohu říci více. Tady jedná se tedy o slajdy výsledek toho našeho šetření mezi novináři a pracovníky médií. Takže na otázku, pokud člověk vůbec neumí pracovat s počítačem a chytrým mobilním telefonem, co to pro něj v praxi znamená. Já už jsem tady ráno zmiňoval, že skutečně jako zajímavá je ta reflexe, že je to velký problém prostě pro toho člověka. Vidíte, že ty tmavě hnědé a světle hnědé části toho pole,
které značí, že to prostě problém je v tom daném segmentu, tak jsou skutečně zcela převažující. Znamená to teda problémy všeho druhu, řešení běžných problémů, s kterými musí pomáhat i teda ta rodina, přátelé, čerpání třeba těch zmiňovaných bankovních služeb, omezený přístup k informacím, i dostupnost informací od veřejné správy. Zde se tedy shodlo 72% lidí, že ano, nebo spíše ano, že tito lidé mají stíženou pozici. Ale i teda ty sociální kontakty, to znamená omezování kontaktů s přáteli nebo rodinou, pokud ti to používají, ty komunikační platformy. Takže vnímání vlastně toho problému mezi novináři si, myslím, z toho vyplývá, že novináři skutečně vnímají, že ti lidé mají nějaký zásadní problém. Tak, pak zde máme tento slide, který nám reprezentuje tady, nakolik souhlasí novináři s určitými výroky. Zde jsem komentoval už, myslím, ty první dva, možná tady jenom k tomu poslednímu. Lidé, kteří nejsou na sociálních sítích, mají stejné možnosti účastnit se společenské diskuze. Vidíte, že s tím souhlasilo, nebo spíše souhlasilo 50% novinářů. Mně se to jeví, že to je poměrně malé číslo, že bych očekával, že bude jako vnímáno, že ti lidé pořád mají šanci do té veřejné diskuze zasahovat více, i když nejsou na sociálních sítích, což se mi tady nepotvrdilo z těch dat. Tak a tady máme reflexi novinářů, jak by stát měl řešit vlastně problematiku toho digitálního vyloučení. A tady jsme to máme i rozdělené podle toho, kde ti jednotliví pracovníci vlastně na jakých pozicích pracovali. Jednak je to vlastně redakce, pak jsou to ti technici, obchodníci a marketing, tedy ti, kteří se starají o značku těch médií. A vidíte, že jako drtivá většina z nich tedy souhlasí s tím, že jednou z cest je zvýšení digitální gramotnosti, což je tedy mezi nějakými 72 až 80%. Přijde mi zajímavé, že ti technici to vnímají jako nejméně, jako tedy potřebnou cestu. Nevím, jestli se domnívají, že třeba to není reálné nějak dosáhnout nějakých dobrých výsledků zvýšením digitální gramotnosti. Naopak například zachování možnosti nedigitálních řešení jako nějaké plnohodnotné alternativy, tak tam to byla necelá polovina napříč tím spektrem, která s tímto souhlasila. S čím se jako výrazně nesouhlasilo, bylo tedy přenášet nějakou tuto povinnost vypořádat se s tím na soukromý sektor. Takže to poslední vlastně řídit povinnost podnikatelům zachovávat možnost nákupů bez digitálních technologií, tak toto bylo vnímáno skutečně jako menšinově, jako něco, co je řešením té problematiky. Takže zjevně novináři očekávají ta řešení především od státu, nikoli od soukromého sektoru. Tak já vám poděkuji za pozornost a předám slovo dále. Děkuji moc. Já si zapnu časomíru, abych nepřetáhla. Tak, dobrý den, dámy a pánové. Moje prezentace nazvaná Lidská práva, umělá inteligence se v rámci tohoto panelu digitálního vyloučení bude zaměřovat zejména na problém personalizace, jak už jsme si naznačili ráno na tiskové konferenci. Proč máme personalizaci v panelu digitálního vyloučení? V podstatě personalizace je technologie, která umožňuje přizpůsobování obsahu nebo také řazení obsahu a tím způsobem nebo svým fungováním určitým způsobem vylučuje uživatele z toho, aby všichni viděli stejný obsah. V oblasti digitálního světa a online žurnalistiky a žurnalistiky umělé inteligence jde o kromě
automatizovaného novináře nebo například automatické titulky, jde o jednu z nejvýznačnějších aplikací umělé inteligence. A tato technologie se používá, jak už jsem i ráno naznačila, v současných médiích poměrně široce. Z našeho výzkumu vyplynulo, že téměř 27% respondentů výzkumu uvedlo, že v jejich redakcích se používá technologie personalizace. To samozřejmě sebou nese velké množství etických a právních otázek, na které jsme se soustředili v našem výzkumu. Etickými otázkami, kterými se musíme zabývat v souvislosti s personalizací a s doporučováním obsahu uživatelů, je například jejich uzamykání v takzvaných informačních bublinách, kdy uživatelům je doporučován obsah, který cílí na jejich zájmy, na jejich preference, ale také jim určitým způsobem zamezuje přístup k informacím, které nesouhlasí s jejich zájmy, případně s jejich politickými názory. Kromě uzavírání do informačních bublin se můžeme také bavit o ztrátě kontroly uživatelů nad tím, jaký bude obsah internetu, který uvidí, jaké budou zprávy, které uvidí. A také se můžeme bavit o absenci transparentnosti v online prostředí. Náš výzkum ukazuje velice zajímavým způsobem. Ráno už jsem řekla, že vlastně novináři mají velice kladný přístup k zachování osobní autonomie a pozitivní přístup k transparentnosti personalizace obsahů. Nicméně pouze 13 respondentů je schopno vysvětlit, jakým způsobem jejich médium, jejich redakce personalizuje obsahy na internetu. Což zejména v souvislosti s problematikou transparentnosti je velice problematické. Zajímavé je, že 27% respondentů tedy řeklo, že obsahy jsou personalizovány, jenom 13% ví, jakým způsobem, a 14% neví, jakým způsobem. Celých 44% respondentů uvedlo, že vůbec nejsou schopni odpovědět na otázku, zda jsou obsahy na jejich webových stránkách personalizovány nebo ne. Když jsem se podívala potom ještě na detailní zpracování této otázky, a tedy rozložení skupin toho, jak odpovídali, tak nebylo překvapivé, že v podstatě 48% respondentů z redakcí, tedy novináři, kteří píší články, tak nerozumí tomu, jakým způsobem dochází k personalizaci, nebo nejsou schopni říci, jak dochází k personalizaci. To by se možná dalo ještě čekat a nebyl by to takový problém, byť samozřejmě uživatelé by čekali, že lidé, kteří pro ně zpracovávají obsah, budou vědět, jakým způsobem se s tím obsahem zachází a jak tady může ovlivnit jejich vnímání světa a jak může ovlivnit jejich názory. Problematickým, co vidím, co jsem spatřila, je, že z celkového počtu 55 techniků, kteří nám odpovídali, nebylo 30% techniků schopných říci, jestli jejich médium personalizaci využívá nebo ne. Což už je poměrně alarmující číslo. A v souvislosti s požadavky Evropské unie na takzvanou důvěryhodnou umělou inteligenci, požadavky na transparentnost a vysvětlitelnost, vidíme, že v podstatě realita vůbec neodpovídá etickým a právním standardům. V oblasti práva umělé inteligence se totiž už začínáme setkávat i s návrhy regulace umělé inteligence, přičemž se jsou formulovány nové požadavky na vysvětlitelnost fungování platform. Například u velkých online
platform podle aktu o digitálních službách, podle článku 29 a regulace doporučujících systémů, bude nutné, aby uživatelé věděli, jaká logika se skrývá pod rozhodováním, jaký obsah jim bude zveřejňován, a budou muset mít právo nebo budou muset mít k dispozici funkcionalitu, jak vypnout personalizaci a případně upravit parametry. To samozřejmě výrazně kontrastuje s tím, že zde máme velkou neznalost o tom, jak dochází k personalizaci. Vidíme ale také, že ne všechna média obsah personalizují. Víme, že necelá třetina uživatelů nebo respondentů tvrdí, že k personalizaci nedochází. Tady, jak už jsem zmínila, to povědomí může mít velký vliv a má velký vliv i potom na výkon jednotlivých práv souvisejících s personalizací. Práva, která jsou nejdůležitější, je jich mnoho, ale dovolte mi vyjmenovat jenom pár, která souvisejí, jsou to lidská práva, která souvisejí s personalizací. Prvním je samozřejmě právo na autonomii vůle, na svobodné rozhodování a tedy na volbu toho, jak budeme přistupovat ke světu. Dalším právem je právo na soukromí a právo na to souhlasit nebo nesouhlasit se zpracováním osobních údajů. Tyto jsou, jak si ukážeme na dalším slajdu, hodně využívány k tomu, jakým způsobem vlastně personalizace probíhá. Existuje vícero technik, nicméně sbírání osobních údajů hraje velkou roli téměř ve všech těchto technikách. Dalším právem, které je dotčeno personalizací, je právo na svobodu projevu, se kterým výrazně souvisí právo na přístup k informacím. A právě to, jakým způsobem je vám řazen obsah nebo jakým způsobem jsou navrženy texty přímo pro vaše oči, může tuto svobodu na přístup k informacím výrazně ovlivňovat. My jsme v jiném výzkumu zjišťovali pozitiva a negativa personalizace, přičemž řada uživatelů uvádí, že samozřejmě personalizace má pozitivní vliv a to například nemusíme tak dlouho hledat informace, které nás zajímají. Na druhou stranu řada uživatelů se bojí právě zásahů do soukromí a toho, že jim je svět modifikován algoritmy a oni budou pasivními subjekty a v rámci získávání informací. A dalším právem dotčeným je právo na spravedlivé zacházení, tedy na nediskriminaci, jak o něm mluvila paní doktorka Patinová již ráno, kdy v podstatě z hlediska teorie práva my budeme muset prozkoumat, co je tedy spravedlivé zacházení, co je například digitální nevyloučení osob, a to nemusí to být osoby s postižením nebo jinak zde dříve definované, ale v podstatě bavíme se zde o zahrnutí všech osob do vzájemné komunikace a do sdělování informací. A posledním právem, nebo jedním z posledních práv, je samozřejmě právo na vysvětlitelnost, které i s ohledem na to, jak lidé, kteří pracují v médiích, nerozumí těm technologiím, bude velice těžké k tomu dosáhnout. Protože uživatelé by do budoucna měli mít právo na to, aby jim jednoduchým, srozumitelným způsobem bylo vysvětleno, jak tato technologie modifikuje jejich vnímání světa nebo to prostředí, v kterém se pohybují. I proto jsem ranní slajd na tiskové konferenci nazvala alternativní online reality, protože každý z nás, byť si myslíme, že žijeme ve stejném světě, každý z nás žijeme v jiném světě. Dovolte mi teď ještě krátce něco říci k technikám personalizace. A já počkám, než se vymění kolegové. Tedy k technikám personalizace, které se v jednotlivých médiích používají. My jsme dali na výběr z několika odpovědí a zde vidíte, že v případě doporučování obsahu algoritmickým způsobem se nejvíce používají techniky, kdy uživatel
je zařazen do skupiny uživatelů s podobnými zájmy, s podobnou historií chování, s podobnými preferencemi. A tedy lidé jsou jaksi škatulkováni do určitých boxíků a ten obsah je jim přizpůsobován stejným způsobem. A dochází tak určitým způsobem k segregaci ve společnosti. Tam může mít pozitivní i negativní důsledky. Ovšem tyto uvidíme pravděpodobně až v dlouhodobém horizontu. Další technikou, která se využívá, je doporučování obsahu, které je založeno na porovnávání textových informací, které máme o určitém uživateli. Tato technika se používá již méně, protože je náročnější, musíme toho uživatele znát podrobněji. Technika, která se využívá nejméně, tak je taková, kdy se přímo dotazují ta média uživatele na to, jaké má zájmy. A v podstatě je to technika, která dává uživateli nejvyšší míru kontroly nad tím, jak se mu bude zobrazovat tento obsah. Protože vy přímo řeknete, chci číst témata zabývající se například zahraniční politikou, ekonomikou, právem a podobně, ale nechci číst o sportu nebo o automobilech. Tedy zde je ta vaše míra kontroly nejvyšší, ale zároveň se používá nejméně. Je otázkou, zda by právo mělo vůbec zasahovat do těchto technik, protože zde máme koncept neutrality práva, a zda by neměly být například jenom určitá vodítka k tomu, jaké technologie používat, aby princip autonomie vůle a osobní důstojnosti a vlastně přístupu, kdy je člověk v centru a sám si volí, zda bude vyloučen, kde bude zahrnut, tak aby byl do co nejvíce respektován. Závěrem asi svého příspěvku bych řekla, že náš výzkum ukazuje, že byť se personalizace používá v poměrně široké míře a dovolím si říct i rostoucí míře, tak tady to povědomí je velice nízké a bude vyžadovat další vzdělávání nejenom novinářů, ale i techniků, lidí z oblasti marketingu a z oblasti obchodu. A jak už jsem říkala ráno, je velice pozitivní, že tito lidé nechtějí zneužívat této technologie, ale naopak chtějí uživatelům dát širokou míru kontroly nad jejich osobními údaji a nad tím, jak je jim zobrazována jejich alternativní realita. Nicméně k tomu možná v současné době ještě nemají všechny instrumenty a všechny znalosti, které by potřebovali. A od toho tady může být mimo jiné i náš projekt, který jim nabídne tyto nástroje. Děkuji za pozornost. Pokračuji já. Dobře, tak jo. Děkuji, dobrý den. A děkuji. Jo, pardon. Tak děkuji za představení a za předchozí příspěvek. Já se na to pokusím volně navázat tím, že se pokusím podrobněji podívat na vlastně tu populaci, se kterou máme co do činění. Tady už vlastně zazněly některá základní informace z Českého statistického úřadu. A já se pokusím ty informace trochu propojit a prohloubit, abychom lépe rozuměli tomu, s jakým problémem se vlastně potýkáme. Ten samotný pojem digitální vyloučení je jako relativně nový a není v odborné diskuzi zas tak široce jako používaný, jeho definice není jednotná a byl zaveden. Já se osobně domlouvám, že byl zaveden proto, že někdo chtěl vymyslet nějaký nový pojem, aby prostě tím jako se takhle ve vědě se prostě v některých oblastech to tak děje, že ta originalita spočívá často i v hledání nových pojmů. No. Nicméně kromě samotné téhle potřeby inovace, ten pojem digitální vyloučení měl ještě jeden důvod a to je důvod ten, proč se používá i nadále, to je věcný důvod, protože se propracovával a promýšlel ve vazbě na sociální vyloučení. S tím,
že ti autoři, kteří s ním pracují, tak pro ně je typické, že oni se vyhýbají tomu jednoduchému černobílému vidění, dělení populace na ty, kteří vlastně jsou a nejsou digitálně vyloučení. To digitální vyloučení spíš znamená určitou jako míru exkluze, podobně jako tomu je u sociálního vyloučení, které je taky jako velice složitým jevem. Když se podíváme na ty dvě základní části populace, u kterých bychom mohli usuzovat, že vlastně jsou nebo nejsou digitálně vyloučení, to jsou vlastně uživatelé a neuživatelé, tak jsme viděli, že v České republice se to číslo, ten poměr uživatelů v populaci pohybuje někde okolo 80% populace. S tím, že vlastně pokud se podíváme na další nějaký kvality těch uživatelů, tak se právě lépe dostaneme k tomu reálnému obrazu spektra. Prvním takovou tou rovinou analytickou, která se vlastně u uživatelů rozlišuje, je rovina motivační, to znamená, jak jsou ti lidé motivováni vnitřně nebo vnějšně vlastně užívat ty digitální technologie a s tím je úzce potom spojeno to, jak často je používají a jak dobře používají, jaké vlastně výzvy jako řeší, jaké dovednosti například se učí prostřednictvím překonávání překážek, se kterými se potkávají v tom online světě. A značná část populace tu motivaci má úplně základní a má poměrně jednoduchou rutinu používání internetu, která vlastně nevyžaduje téměř vůbec žádné dovednosti. Je to vlastně nějaký jednoduchý základní postup, který oni se jako naučí. Do toho patří třeba i určitý mechanický odklikávání třeba těch souhlasů s personalizací obsahu, ale patří k tomu určitý využívání třeba úzkého spektra služeb. A mimo vlastně tady tenhle úzký okruh potom ti uživatelé jsou bezradní nebo se tam raději nedostávají nebo poprosí třeba někoho dalšího. Tady se dostáváme vlastně k druhé té analytické rovině a to jsou dovednosti. A těch dovedností nebo kompetencí je celá řada, jsou tam různé klasifikace těch dovedností. A pro nás je důležité vlastně, jak velká část populace je schopná používat ty technologie na nějaké velmi dobré jako úrovni, nějaká jako pokročilá míra dovedností. A tam, když se podíváme na všechny ty možné testy, které zatím byly provedeny, samozřejmě čím náročnější test, tím méně lidí s těmi vyššími dovednostmi, ale obecně platí, že procento těch uživatelů, kteří dokážou internet používat tak, nebo ty digitální technologie, aby dosáhli bez problému efektivně požadovaného cíle, prostřednictvím toho nástroje, tak to procento je úplně minimální. Jo, tam se to může pohybovat v závislosti na obtížnosti toho úkolu třeba od nějakých 4 do 20%. Jedná se samozřejmě o data získaná jednak pomocí dotazníkového šetření, ale to, na co se hlavně odkazujeme, jsou experimentální vlastně studie, kde se přímo pracuje s uživateli, kteří v tom reálném prostředí internetu se snaží řešit úkoly, které by měly být vazbu na jejich kvalitu života a na nějaké to jejich začlenění ve společnosti. Ty klíčové dovednosti se potom nazývají jako strategické dovednosti nebo v tom současném rámci, vlastně, který používá, preferuje Evropská unie. Jsou to takzvané problem solving competencies, jako kompetence řešit samostatně problém, se kterými se potkám. Když se potom po vlastně zohlednění tady těchto dvou aspektů, to motivačního a dovednostního, podíváme na tu populaci mladých a starých, která je s jedním z těch základních dělení, se kterým se potkáváme, tak třeba u vlastně těch populace mladých zjistíme, že zase to procento těch, kteří velmi dobře ovládají ty technologie, je poměrně malé. A to ukazují i studie, které pracují třeba s populací vysokoškolských studentů, kteří by měli patřit těm, kteří vlastně nějakou schopnost vyhledávání a zpracování informací na internetu by měli mít poměrně pokročilou a ty zjištění vlastně z těch různých šetření jsou poměrně jako konzistentní napříč časem i
i zeměmi. Takže z toho vlastně plyne takový jedno jako ponaučení, který je důležitou lekcí třeba pro vzdělávací systém nebo pro jakýkoliv aktéry, kteří vstupují v interakci vlastně s tou mladou populací, nepředpokládat, že jenom díky věku a díky tomu, že tam je 97% prostě jako uživatelů, jsou všichni tím, co někdo nazývá jako digitální domorodci, někdo, kdo umí prostě bez problému vlastně používat ty technologie, protože oni opravdu se velice rychle učí a umí bez problémově používat technologie, ale používají často velice úzký segment funkcí, který na tu kvalitu života, začlenění do společnosti a řešení problémů nebo nějakou jejich pozici vlastně jako ve společnosti nemá tak moc silnou vazbu. Když se podíváme na tu populaci zase starých lidí, tak tam je daleko větší propast mezi těmi, kteří umí a neumí používat ty technologie. Je to samozřejmě částečně daný určitou zažitou rutinou a věkem. U všech inovací platí, že ty starší části populace jsou konzervativnější a už mají určitou rutinu, určitý standard, vlastně, na který jsou zvyklí v životě. A učení se každý nový inovaci je investice, kde hrozí, že pokud to nepřinese benefit, tak to přinese ztrátu. A je tam potřeba hodně přesvědčování, pozorování vlastně jejich vlastního toho, jak to funguje, zjišťování ze svého okolí informací, aby oni byli přesvědčeni, začali vlastně technologii používat a případně se ji naučili. Rozhodující momentem, ke kterým se právě dostanu a který mnoho těch výzkumů nezohledňuje, je ten moment, že lidé nejsou vlastně nějaký izolovaný kuličky, který tahám z pytlíku, jako se tomu děje jako náhodně, jako se tomu děje při výběru respondentů ve výzkumu, ale jsou provázáni různě silnými vazbami informačními a různými směnnými vazbami, že si vlastně poskytují služby a protislužby. A to se objevuje i na úrovni užívání internetu. Takže když jsme vlastně zjišťovali, a někteří kolegové ze zahraničí, do jaké míry se využívají ostatní známí lidé nebo přátelé k tomu, aby vlastně někomu zprostředkovali obsah nebo služby na internetu, tak ty čísla jsou velice vysoká, jak u těch uživatelů. Tam se pohybují v Čechách, když jsme to měřili 2014, tak to bylo asi 60 až 80% podle té služby nebo informace uživatelů, tak se občas alespoň na někoho obrátí, vlastně aby prostředkoval obsah na internetu nebo nějakou službu. A důležitý je to ale u těch neuživatelů. Z těch 20% v celkově ty populaci asi 16% má někoho, na koho se obrátit a alespoň občas to použije. Takže pokud se bavíme o někomu, kdo je opravdu digitálně vyloučený objektivně v tom smyslu, že se nemá na koho obrátit, tak z těch starších dat, která já si myslím, že ta dynamika není zas tak výrazná, aby se změnila, tak se jednalo o 4% české populace dospělí. To nemusí, nebo to bylo 15+ tenkrát. To nemusí vypadat jako veliké číslo, ale když si to přepočteme na celou dospělou populaci České republiky, tak je to poměrně vysoké množství lidí. Jejich základní charakteristikou je, že jsou sociálně izolovaní a že mají jako vyšší věk, ale to nejsou vlastně charakteristiky, které sebou jako nutně souvisí, jsou také lidé často v nějaký horší jako socioekonomický situaci. Tak a takže tady je důležitý vlastně, a tam to bylo i v tom návrhu těch opatření, které se dají dělat, myslet na to, jakým způsobem lidem, kteří vlastně mají nějaký objektivní nebo subjektivní překážky ve využívání těch technologií, zprostředkovat vlastně služby, které jsou klíčové z hlediska zapojení do společnosti. Ať už to týká využívání nějakých služeb státu, na který by měl každý občan právo, nebo ať už se to týká prostředkování informací, které ten jedinec potřebuje jako občan demokratické země k rozhodování vlastně třeba ve volbách. No. A jedním z problémů toho výzkumu dosavadního i ty diskuze je to, že se často ten hledáček omezuje pouze na internet jako jediný dostupný zdroj vlastně informací. A je tady jako velké množství dalších zdrojů, třeba u ty informovanosti obecně to může být televize, rádio, knihy a další lidé. To jsou všechno vlastně důležitý zdroje, které lidé používají, nějaké jako mají svý jako mixy specifický. A znevýhodněním se internet vlastně nebo ty služby, které jsou na něm nabízejí, nebo zdrojem znevýhodnění, pardon, se stanou až ve chvíli, kdy ty alternativy buď nejsou, anebo jsou pro toho jedince tak nákladný, že má sníženou motivaci je využít. Takže my se musíme bavit u každé vlastně ty služby nebo informace, kterou bychom se zabývali, do jaké míry ta společnost uzavírá ty možnosti vlastně nějakého to alternativního vyřešení toho problému nebo
přístupu k té informaci. Tady byl třeba příklad s tím vzděláváním, já jsem tady teda bohužel nemohl být, což mě mrzí, ale tam třeba byl velký rozdíl v tom online vzdělávání během covidu v tom, jestli ta paní učitelka věděla, že třeba to dítě je z nějaké rodiny, který je chudší nebo nemá ty technologie doma k dispozici a nevytvoří vlastně nějaký alternativní kanál, který mu zprostředkovat tu látku, která se třeba jako probírá nebo ty cvičení, třeba tím, že mu to nakopíruje, nebo že si na něho udá nějaký individuální čas třeba pomocí telefonátu nebo nějakého osobního kontaktu. Podobně to bylo třeba s tím očkováním jako u covidu. A tady jako velkou roli, která byla třeba testovaná ve Velké Británii, by mohly hrát právě ty asistenční centra, minimálně co se týče státní správy. V těch školách, v té online výuce je to trochu specifická situace a tam, kde někdo jako rozumně uvažoval o tom, jaký bariéry a příležitosti ta digitalizace vzdělávání přináší, tak zohledňoval i tu možnost, že právě některé ty rodiny nebo děti mají s tímhle problém, protože to užívání technologie pro ně představuje další překážku spíš, aby než jim pomáhalo v tom vzdělávacím procesu. Takže co se týče vlastně toho výhledu, tak ta budoucnost je v tomhle jako otevřená, není černá, ale obecně může docházet ke zhoršování situace ve chvíli, kdy se informace a služby budou vlastně přesouvat do prostředí, u kterých nebude jako alternativní možnost přístupu, když se budou třeba zavírat jako pobočky, nebo bude omezovaná nebo stížovaná třeba disponibilita s vlastními finančními prostředky, pokud člověk nemá třeba chytrý telefon a podobně. Takže tam je důležitý podle mě moment právě v těch alternativách a zohlednění těch sociálních vazeb v té populaci. Obecně na ty populace jako celku potom jako klíčový problém vidím zvyšování digitální gramotnosti. Tady byla vlastně nějaká jako explicitně vyjádřená snaha prostřednictvím vládní strategie digitální gramotnosti v letech 2015 až 2020, která vlastně vznikla s velkou slávou. Já jsem toho byl nějakým způsobem přítomen, ale vlastně ta státní správa neměla kapacitu ani ochotu to nějak dál jako zpracovat a realizovat, takže to vlastně vyšumělo do ztracena a ten potenciál včetně možných čerpatelných prostředků z Evropské unie vlastně nebyl využit. Tak, to by bylo asi za mě všechno. Kdybyste pak měli nějaký dotazy, tak ještě bude prostor. Jo, jasně. Tak jo, dobrý den. Tak já to vezmu naopak z toho pohledu státu, což asi dobře navazuje na ten závěr. Nejdřív pojďme si říct celá na plac to, co jsou ty příčiny toho, proč zaostáváme, nebo proč se nám v té oblasti nedaří. Jo. V tomhle státě je úplně chorobná obava z jakýchkoliv koncepčních změn. Tak to prostě je. Jo, to ještě jako velmi podporuje takzvaný rezortismus, takže neschopnost vést projekty napříč rezorty a snaha těch rezortů spolu zápasit o kompetence namísto toho pomoci si. Je to takhle jednoduchý. Jo, prostě oni se neberou jako jeden tým. Pro mě je to úplně nepřirozený. Z mý praxe vždycky na jiných rezortech naprosto lidi šokuje, když já jim zavolám a bavím se s nima věcně o tom projektu a nevedu s nima nějakou politickou debatu, ale neposílám jim formální dopisy, ale místo toho se jich zeptám, proč se tohle nepovedlo, proč to neopravíme, je to drobnost, nebo proč tam není tahle podmínka, která by ten program zlepšila a všechny tyhle věci. Další příčina zaostávání je zcela určitě ty nějaký opinion makeri, stakeholdři, se asi omlouvám překladatelům, ale protože to jsou prostě samozřejmě lidi, kteří musí ten problém navnímat, aby ho byli ochotní řešit. Jo, a jedna věc je ještě navnímat na úroveň toho, že pokývou hlavou a řeknou, to je blbý. A druhá věc je, aby jsme cítili, že to chtějí řešit. Myslím si, že krásně tohle je vidět u klimatické krize, kde asi už skoro všichni, kromě opravdu poblázněných lidí, vědí, že je to problém, ale stále většina společnosti to nechce jako aktivně řešit. Jo? Není to pro ně tak palčivý problém. Jo, když půjde prostě o něco, co si budou myslet, že je víc ohrožuje, typu uprchlíci, kde oni vnímají tu bezprostřední hrozbu, tak to budou řešit víc. I když třeba v dotazníku by odpověděli,
Já si myslím, že klimatická změna je problém a vedle toho by řekli, uprchlíci jsou problém a pak byste se jich zeptali, jak by řekli, uprchlíci jsou větší problém, i když se v životě s nikým nesetkali, zatímco úplně šílený počasí mají každý léto, každý týden ve zprávách vidí, jako prostě, co se děje ve zbytku světa, ale stejně to prostě neberou jako ten palčivý problém. A tady jako je nutno zmínit politiky, a v neposlední řadě třeba ale i český průmysl, jo, kde prostě taková ta chorobná devadesátková snaha podporovat učňáky za každou cenu, protože řemeslo je to nejdůležitější a tak dále, samozřejmě vede k tomu, že pak se jakoby zavrhuje cokoliv dalšího a například jakoby co víme, a to, na to máme spoustu dát, jsou že v Čechách absolutně podceněné veškeré soft skills. O tom ještě budu mluvit. No a pak v neposlední řadě, proč zaostáváme, je tu neakceschopnost. Ono to souvisí s tím rezortismem a soba v koncepčních změn. Ale já tady jako vlastně řeknu jenom jedno heslo, který to myslím vystihuje, a to je think globally, act locally. A to je prostě přesně ono, jo. Na to, abych měl velký vize, abych chtěl něco dělat, přece nemusí znamenat, že já to musím umět všechno změnit. Naopak, u těchto velkých problémů to nikdy nebudu umět všechno změnit. Já prostě to musím vzít jako tu svoji věc, být jako opravdu přesvědčený o tom, že to chci měnit a pak dělat ty drobné krůčky. A to je v českém prostředí úplně strašně nějak jako zabetonováno, zabedněno, že tohle se neděje. Že prostě třeba, ale jako upřímně občas podle mě je to třeba u politiků stud. Jo, že se stydí říct, já potřebuji zařídit tohle, tohle je první krok. Ano, nevyřeší to ten problém, ale pomůže to jeho odstranění. A ono to není úplně jednoduchý si uvědomit, že třeba ten stát už je tak velký konglomerát, tak velký kolos, že prostě tam nikdy nebude ta perfektní situace, kdy vy jedním zákonem, jedním rozhodnutím vyřešíte problém. Se nestane. Všechno je to hrozně moc práce, která bude konstantně vedená a nezanedbatelná část vždycky přijde vniveč, abyste jako posunuli. Jo? Je to prostě obrovská kára, kterou musíte furt tlačit vpřed, jinak se sveze zpátky ze svahu. No. A tohle jsou podle mě ty hlavní příčiny na straně státu. Pak jsem si tu ještě ale poznamenal příčiny na straně občana. V případě klienta. Jo, tady úplně podle mě vévodí nedůvěra ve stát, což vede třeba k tomu, že právě nevyužíváme ty digitální služby tak jako na západě. A i když je máme třeba velmi podobný nebo tak, když to porovnáme třeba s Dánskem nebo tak, tak ta nedůvěra ve stát tam určitě je. A jako určitě nedůvěra ve stát je samozřejmě v nějaký míře zdravá. Problém je, že u nás to už pak jde do úplně jiných extrémů. Tady dále jako asi nízká pracovní mobilita si myslím, že bude taky hrát roli, což bude dědictví minulého režimu, kde prostě lidi jsou dlouhodobě vychovávaní, nebo spousta lidí, že v takovém tom vystuduješ školu, půjdeš do zaměstnání a budeš to dělat celý život, což prostě není realita tohodle století. A prostě ta realita je dynamičtější, ale spousta lidí se mentálně z toho nepřepla a my s tím vůbec neumíme pracovat a vůbec s těm lidem vlastně jako nepomůžeme a přitom jako spousta lidí vlastně tímhletím uvězněním psychickým sama trpí, ale samozřejmě to souvisí třeba i s nedostatkem kapitálu. Jo, když samozřejmě na západě z nějakého běžného platu jste schopni mít rezervu na nějakou dobu, tak si můžete dovolit rekvalifikaci, zatímco tady prostě, když máme spoustu lidí, kteří opravdu žijí od výplaty k výplatě, tak si jako nemůžou dovolit samozřejmě rekvalifikaci. To s tím určitě souvisí a určitě to nejde přehlížet. No a v neposlední řadě, to já už jsem tady říkal, to podle mě budou ty soft skills, kde prostě ona, jakoby ta digitální gramotnost je něco, co nevždy má úplně přímou aplikaci.
zvlášť když jako, já jsem řešil, jako jak vzdělávat o e-governmentu, jak vzdělávat, že tu máme nějaké služby. No, jenomže ono třeba na té škole je to docela problematická věc, protože ty žáci nepotřebují řešit ty služby státu. Jsou většinou za ně řešeny jinak, že jo? Takže většinou jako přes rodiče. Takže oni to nepotřebují. Což samozřejmě můžeme říct, že spoustu věcí, co se učí ve škole, nepotřebují, ale prostě zase není to úplně ta správná motivace. Já pamatuju si, když mě někdo ve škole vnucoval, tady je složenka typu B, takhle se vyplňuje, tak jak moc mě to zaujalo a jak moc se to do dneška pamatuju. Pamatuju si z toho tu křivdu, že mi někdo nutil takovou blbost, ale to samozřejmě vždycky, když mám nějakou složenku takovou vyplnit, tak to neumím. takže a ty soft skills s tím souvisí. Prostě lidi, když nechápou, k čemu mají dělat třeba prezentaci, protože neprezentujou, tak logicky se nezlepšují v tvorbě prezentací. Když nepotřebují odevzdávat text, kde by jim třeba někdo říkal, no jo, ale tady máš mít nezalomitelnou mezeru, tak se naučí psát jako nezalomitelné mezery a podobné detaily, z kterých se ale pak skládá to, že se ten komplex těch mnoha jednoduchých úkonů naučí. Jo, a nikdo vás to nenaučí tak, že někoho zavřete povinně do učebny a 2 hodiny do něj budete ládovat něco. Jo. Tohle jsou věci, které si jako lidi musí osahat a musí jít ruku v ruce s nějakou elementární potřebou anebo vizí té potřeby budoucí. Tak. A to jsem teda říkal, ty věci, co to podle mě blokujou. Pak třeba co je potřeba, no. Tak jako určitě je to ta upřímná vize, která tu samozřejmě není, to už tady zase zaznělo s tou strategií a tak dále. Náš stát je úplný přeborník v psaní dlouhých strategií, které nikdo nikdy neaplikuje. A podle toho to taky vypadá. Jo? Je podle mě lepší napsat výrazně kratší strategie, která řekne to podstatný. Problém takové strategie je, že samozřejmě mnohem jednodušší se proti ní ohradit. To znamená, dlouhé strategie se píšou proto, aby tam odborníci prosadili ty věci, co tam chtějí mít, a aby si toho v uvozovkách politici nevšimli. A například, já tohle to mám zkušenost zastupitele hlavního města Prahy, no tak samozřejmě, že když někam napíšete slovo cyklistika nebo bezmotorová doprava, tak je taková nezanedbatelná část společnosti, která vyletí a má s tím obrovský problém, a když to rozprostřete na 100 stránek, tak to nikoho nezajímá. Jenomže problém je, že pak to nezajímá ani ty lidi, kteří to mají aplikovat a něco k tomu dosáhnout. Takže jako my původním jako skrytím nějaké myšlenky se tady už dostáváme do toho, že ji skrýváme i před těmi, kdo by ji chtěli. No. Pak opět ta širší snaha, což není jenom třeba o politicích, já si myslím, že tam musí být jako výrazně širší to zapojení. A pak si taky musíme říct, my tady mluvíme o tom digitálním vyloučení, takže o tom, že nám vzniká nějaká digitální propast, a tam si taky ale musíme říct dostatečně dobře, co vlastně chceme. Co je to důležitý, že jo? Protože samozřejmě, když se řekne expertní znalost, tak to je hezký, ale to je logicky jako pro nějaký experty, ale nikoliv pro většinovou populaci. Na druhou stranu, samozřejmě, když je tu část populace, která nemá žádnou překážku a přesto neumí, jako víceméně neumí jako věci, které jsou kolem nich ve světě, a ono je vlastně v tomhle je jedno, jestli se jedná o digitální věci, nebo jestli by neuměli pravidla silničního provozu, tak je to prostě problém, protože prostě narazí a bude jim to omezovat na trhu práce, bude to omezovat v životě a tak dále. Co si zase myslím, že třeba není potřeba, jsou zákony, o čemž tady teď budu mluvit. Jo, já už končím. Já se chtěl říct totiž, co děláme, respektive co jsme už udělali. Existuje zákon 12/2020, zákon o právu na digitální služby, kde v paragrafu 14, odstavec 1, je zcela jasně zakotveno právo nebýt digitální. Ono, celý ten zákon pojednává o tom být digitální,
ale je tam zakotveno i právo opačné. Takže pokud opravdu tady, jak říkal Honza, byla spuštěna nějaká služba, která tu alternativu nemá, tak porušuje zákon. Pokud šlo o fyzické osoby, netýká se to právnických osob, včetně právnických, fyzických osob podnikajících. Těch ne, takže když je to třeba dotace pro právnické osoby, tak to může být plně digitální, ale pokud jde o fyzické osoby, tak nesmí. A my v současnosti se bavíme o nějakým vzdělávacím, my tomu říkáme framework, protože to je prostě strašně široký. O nějakém vzdělávacím frameworku, nějakým vzdělávacím plánu, kde spolupracujeme s neziskem, ale třeba i s Big Techem, protože prostě ten stát v té podobě, jaký dneska funguje, není schopný tohle zajistit. Není to jako o tom, že něco dopíšeme do rámcových vzdělávacích plánů, osnov pro ty, kdo neví, co to je a podobně, ale je to o tom, že prostě to musíme tlačit všude, aby se situace pomalu začala zlepšovat. Tak jo. Jo, tak děkuju moc všem panelistům. Jsou tady teďka 4, takže se nám to trošku protáhlo a zbývá nám 10 minut, který bych ještě rád tady využil k rychlý úderný diskuzi. Možná bych poprosil Petra Lupače, protože tady padalo hodně o tom, jako teďka jsme tady tak narámovali takový obraz velmi nelichotivý o České republice, jako zemi digitálního vyloučení. Jestli bys, Petře, mohl říct, jak je na tom zahraničí? Tady je přece spousta jako zemí, který, nebo aspoň se to tvrdí, se touhletou digitalizací už prošly. Tak jak oni se s tímhle tématem popasovali, jestli bys k tomu mohl něco říct, kde se třeba můžeme inspirovat, nebo jaký jsou odstrašující příklady. Já možná jenom k tomu řeknu třeba příklad jako typově. Třeba ve Španělsku byla letos petice, kterou podepsalo více než 500 000 lidí, kde se lidi dovolávali toho, aby byly delší otevírací hodiny třeba na pobočkách bank, aby tam prostě, protože zjistili, že se tam nemůžou dovolat, nemůžou se tam prostě spojit, tak aby tam prostě měli víc času tam fyzicky dojet. Tohle to jsou jako věci, které se reálně dějou. Jestli tě napadá něco dalšího nebo i víc historického, co se dá k tomuhle zmínit? No, děkuju. Já zkusím jenom stručně. Já si nemyslím, že jsme nějak jako výjimeční. Myslím si, že co se týká politické agendy, tak ta priorita vlastně řešení problému digitální gramotnosti je všude podobná asi jako u nás. V čem se vlastně liší Česká jako republika, nebo v čem si myslím, že je specifická spíš, než v čem se liší, je tady určitým způsobem jako kulturní tradice neschopnosti jako plánovat a realizovat něco, která je spojená vlastně s neschopností dodržovat čas a s dalšími jako termíny a podobně jako celkový český, je to typický a všimnete si to vlastně od dělníků až po manažery, že to je vlastně něco, co patří jako k té kultuře. A v té státní správě a vlastně v těch oblastech, které by měly nějakým způsobem pracovat s touhle oblastí, se to objevuje v tom, že vlastně ta nesystematičnost a nekoncepčnost, jak tady o ní mluvil Ondřej Profant, vlastně vede k tomu, že se nakonec vlastně nic jako funkčního neudělá. Jo. A já trochu trpím vždycky, když se dostanu jako k tomu, jak to funguje v Čechách a jak se o to alespoň snaží někde jinde, že třeba ta strategie je takový jako učebnicový příklad, na to má navazovat akční plán, který má stanovit rozsekání ty obrovský obecný problematiky do dílčích jako aktivit, které se potom mají realizovat a i když se udělá jejich část, tak je tam vždycky u každé ty aktivity napsané, jak ona přispívá k tomu celku. Ta strategie je jenom vize, která vlastně není o to, aby vyřešila ten problém, ale měla by nás posunout prostřednictvím těch dílčích kroků vlastně k tomu řešení. Jo? A tady prostě ta státní správa není vůbec jako uchopená způsobem, který nebo není realizovaná způsobem, který by tohle vůbec umožňoval. Jako moje zkušenost se státní správou je jako děsivá a myslím si, že je velice dobře, že většina občanů neví, jak to funguje ve státní správě, jinak by se ten stát už dávno rozpadl na základě ty nedůvěry obecný. Jo. A v čem jsou specifický možná jako média, ale já si nemyslím, že to je zase hlavní jako problém, který by nějak stěžoval lidem život, tak média jsou třeba jednou z ukázkových oblastí, kde nejdřív došlo k určitý formě třeba jako digitálního vyloučení díky tomu, že třeba to, co bylo na obrazovce a s čím měli lidé jako možnost participovat, se přesunulo velice rychle vlastně s třeba z korespondenčních lístků, který dneska už třeba děti ani neví, co to je, a SMS-ek vlastně k ty digitální formě a nebylo tam víc těch variant.
variant. Jo. Je důležité mít na paměti, že ty digitální řešení jsou často velice efektivnější a umí šetřit množství prostředků, a to je ten důvod, proč to hodně lidí využívá. Ale tím, jak šetří hodně prostředků, tak zároveň nám dávají i prostor k tomu, aby jsme mohli nějak realizovat ty opatření, které vlastně umožní, jako aby nezůstali pozadí ti, kteří to nechtějí nebo neumí využívat. No. Takže takhle jako oklikou jsem odpověděl na otázku. Nemyslím si, že my jsme jinak nějak jako stát, který by se v tom mezinárodním srovnání byl někde hodně vzadu, nebo vepředu určitě ne, ale vzadu jako hodně nějaký nejsme. No. Ale spíš je to přirozeně, takovou tu jako vlastní vynalezavostí jako těch jedinců, spíš než jako státem. Já bych tady, já se teda primárně zabývám e-governmentem, ale já tady mám svůj vždycky oblíbený, my jsme e-shopová velmoc, ve smyslu jak počtu e-shopů, které máme české, tak jejich používání. Jo, takže jako máme velmi aktivní část společnosti a stejně tak bezkontaktních platebních kartách, stejně tak v internetovém bankovnictví. Máme nezanedbatelnou část společnosti, které jsou prostě, no, v korporátní by se to označilo early adopters, prostě ti, kdo se ženou za těma změnama a jdou po té digitální cestě, ale viditelně to zaprvé nemáme konzistentní tu společnost v tom, že by to nějak jako přirozeně probublávalo, možná ještě naopak se tam rýsuje víc ta propast v jedné části a z druhé části třeba zaustáváme v tom využívání těch služeb toho státu, což myslím si i souvisí s tou nedůvěrou, že ty lidi třeba těm e-shopům a těm bankám důvěřují víc než tomu státu. Jo, děkuju. Já tady přečtu, tady se nám objevují nějaké dotazy, respektive takhle nejdřív dám. Ono to teda vlastně vtipně souvisí s tím dotazem, protože tady třeba přišel nějaký dotaz tady na Slido, ale zároveň třeba mě přijde mnohem hodnotnější se zeptat jako lidi, kteří tady sedí fyzicky, vlastně nevím, kdo má mít přednost v tomhle případě. Ale tak jelikož to moderuju, tak já se zeptám teďka fyzicky tady, jestli někdo by měl dotaz. Ano, poprosím stručné dotazy a stručné odpovědi, protože máme 5 minut. Jako spoluorganizátorka, vím, že vám to můžu ukradnout. Asi na pana Lupače, a to se týká digitálního vyloučení, spíš nějaké mezigenerační digitální disrupce. Mluví se o tom, že právě v tom digitálním prostředí je narušená nějaký přenos, řekněme, kultury, hodnot mezi generacemi, že se vlastně ta mladší generace s tou starší nepotkává. Nakolik to vidíte, že je to opravdu problém, který má dopad na tu mladší generaci a nějak jakoby narušuje nějaký ten, řekněme, společenský dialog mezi generacemi. Děkuju. Já bych s váma asi souhlasil, že si myslím, že vlastně ty nové komunikační technologie narušily komunikaci mezi generacemi. Mám proto jako velice dobrou, bohatou jako argumentaci založenou i na syntéze další literatury, ale není na to dostatek jako přímých dat. Je to proto, že u každé takhle složitý záležitosti prostě se to obtížně jako úplně jako dokazuje, ale ty důvody pro to se domnívat, že tam dochází k určitému oddalování těch generací a odcizení vlastně, tak si myslím, že je jí daleko víc pro než jako proti. A jedním z těch primárních důvodů, zkusím to hodně stručně říct, je ten, že vlastně ta mladá generace díky technologiím se uzavírá do takových komunikačních okruhů, kde jsou vlastně neustále k dispozici a vytváří si vlastní jazyk a hodnoty a normy jako subkulturu, která vlastně se tím stává vzdálenější ty starší generaci, protože ta s nima vlastně v těch okruzích není. No. Jo. Že třeba generace, která jde 5 let po té generaci, co byla předtím, už se vlastně připadne, že to jsou úplně jako jiný zase lidi. No. Jo, tak děkuju. Tak teďka tady přečtu otázku, který jsem tady nashromáždil na Slido a vezmu je trošku přísně. Je tady první otázka pro pana Lupače. Děláte přednášky pro veřejnost? Každá přednáška na vysoké škole je veřejná. Takže tímto jste pozváni na zákona. Přednášky pana Lupače. Já to rovnou ještě zneužiju k tomu, že my jsme natočili před rokem takový film právě s panem Lupačem, kde ho můžete vidět. Film se jmenuje Digitální disidenti a pokračujeme v projekcích. Takže kdo byste chtěl vidět pana Lupače aspoň na plátně a nemůžete přijet na jeho přednášku, tak můžete dorazit na některou z projekcí tohoto filmu a jdu tady na další otázku, kterou taky vemu trošku hopem, protože ta otázka zní, je na pana Profanta. Ta komedie Odvolávám, co jsem nařídil a SNIA a automatickým zřízením datové schránky fyzické osoby má prosím nějaké politické pozadí. Děkuji. Jo. Ta komedie, týká se to tak, jaké je politické pozadí zřízení datových schránek?
Tak a já dřív, než nám tady rozhoří diskuze, tak bych tuhle otázku rovnou vyškrtnul, protože my jsme tady v takovém střetu zájmu, kdy Juridicum Remedium, za které tady Honza aktuálně tak trochu usiluje o zrušení povinnosti datových schránek, a tuším, že pan profan je tak trošku na druhé straně barikády a myslím si, že zabřenu do tohle sporu, který je teďka aktuální i v médiích, i mezi námi, by nám tady v posledních 3 minutách vůbec neprospělo. Takže využiju tohoto svého moderátorského práva se z této otázky takto vykecat a přejdeme jí, jako by nebyla. A přejdeme k další otázce. Existují příklady společenské dohody k bontonu digitálního využití? Je to na panu Lupače. Například, co je slušné, co ne na této úrovni? Jestli vás to něco napadá? Jste mi úplně nerozuměl. Jako co je slušné a co ne jako v digitálním prostoru? Je tady psáno k bontonu digitálního využití. No, víc bohužel nevím. Ještě je tady dopsáno. Plivat je neslušné, ale ne nezákonné. To omluvám. Bohužel je to past těchto online dotazů, kdy se nemůžeme doptat a dopátrat. A ne, tak já jenom přece... Možná jestli nějaká etika, jako komunikace třeba na sociálních... komunikace na sociálních médiích anebo e-mailová etiketa... Tak něco takového existovalo asi do poloviny 90. let, díky tomu, že vlastně ty nově příchozí se museli přizpůsobit pravidlům, které v tom světě vznikly jako předtím. A nazývalo se to netiketa, a můžete si to dohledat na internetu, ale ten počet příchozích potom byl tak obrovský na internet, že vlastně převálcovali ty jedince, kteří měli naučené nějaké ty standardy, etikety, komunikace, a vlastně to, tam není žádný arbitr, který by to rozhodoval, takže asi takhle k tomu můžu jenom říct. No. Dobře, tak moc děkuju. Máme tady poslední minutu a já přemýšlím opravdu, co s těma nešťastnýma datovými schránkama, jestli se tomu přece nějak nepověnovat. Můžeme to udělat takovou formou takový jako soutěže, trošku tady tak jako gamifikovat tady ten prostor, protože nám tady má poslední minuta. No tak dobře, tak jo. Tak se dozvíme něco o politickém pozadí datových schránek a to bude poslední otázka. Tady gamifikovat budeme příště. Tak jo, takže to rozšíření těch povinných datových schránek se týká, možná já uvedu celý kontext, aby to bylo jasné, fyzických osob podnikajících, všech právnických osob a také tam byl opt-out, to znamená automatické zřízení pro lidi, kteří použijí digitální identitu občana. A ministerstvo vnitra navrhlo toto vyškrtnout a udělat z opt-out, opt-in, to znamená, původně to mělo být tak, že se automaticky zřídí datovka a člověk si ji bude moct vypnout. Teď to bude tak, že když se přihlásí tou identitou a nebude mít datovku, tak se mu vlastně naběhne reklama, že si ji může založit online. A to je to, co se mění. Proč se tohle to nestalo už původně, je, protože vnitro je líné dělat věci správně. A proč se to děje teď, je prostě, protože ministerstvo vnitra sleduje stav společnosti a velmi se bojí radikalizace. Jo, protože samozřejmě ty dvě krize a další věci jsou jako závažný prohlubující se problémy, který se objevují na místech, kdybychom to asi nečekali. Samozřejmě to není dobré, to se asi uvědomují všichni opět, jenom je otázka, co všechno jde dělat a na čem všem je shoda, jo, za mě třeba z těchto témat. Samozřejmě mnohem důležitější by bylo vyřešit téma exekucí, pokud chceme nějaký sociální smír, ale na to není politická shoda, takhle to řeknu. Tak moc děkuji, tak doufám, že jsme tady nakonec uspokojili dotaz, který přišel a trošku jsme rozkryli politické pozadí toho, co se zrovna děje kolem datových schránek, což je hrozně dobrý příklad vlastně k té debatě o digitálním vyloučení, kterou tady vedeme, takže určitě pokud někde v titulcích narazíte na to, že se řeší digitální schránky, tak si to přečtěte a můžete se v tomhle tématu orientovat, který nás bude provázet minimálně do začátku ledna, kdy pro řadu lidí ty datové schránky právě budou povinný. A teďka se vlastně nějakým způsobem debatuje, jak moc budou povinný a pro koho budou povinný. Když to řeknu velmi, velmi, velmi stručně.
Tak děkuji moc všem tady panelistům. Děkuji Ondřejovi Profantovi, Alžbětě Solarči Krauzové, Petru Lupačovi, Honzovi Vobořilovi. Máme akorát něco po půl páté, takže vám moc děkuji. Záznam najdete případně na YouTube.